Muzeum východních Čech v Hradci Králové má novou stálou expozici nazvanou Cesty města. Nabízí interaktivní procházky po osudech Hradce Králové od raného středověku do zrodu jeho moderní podoby. Pro veřejnost je expozice otevřena od pátku 3. prosince. Já jsem viděl architektonický návrh asi před 2 lety a musím říct, že už tehdy se mně to líbilo, i když to bylo pouze jaksi dvourozměrné na papíře. A po prohlídce té expozice in natura, teda musím říct, že mě to překvapilo, protože je to prostě krásné, je to daleko lepší, než jsem si vůbec představoval, a každému doporučuji tuto expozici navštívit. Stálé expozice vznikly ve 4 sálech, ve 2 patrech historické budovy muzea a měly by být k vidění minimálně 5 let. Je to expozice, která nese název příznačně Cesty města, protože zobrazuje vlastně klikaté cesty, kterými kráčely městské dějiny od počátku městské zástavby tady v Hradci Králové na soutoku Labe s Orlicí až po vznik takzvaného Velkého Hradce Králové v roce 1942, tedy v momentu, kdy Hradec Králové nabyl ty územní kontury, které má v dnešní podobě. Ve 2 sálech naleznete výstavy s názvem K městu Českých královen a k pevnosti. Ve 3. podlaží v dalších 2 sálech expozice k Salonu republiky. Investorem výstavby je město Hradec Králové. Expozice včetně technického vybavení vyšla na 24 milionů 300 tisíc korun. Na tuto investici se radnici podařilo získat evropskou dotaci ve výši necelých 14 milionů korun z integrovaného operačního programu prostřednictvím Hradecko-Pardubické aglomerace. Myslím si, že to jsou dobře využité dotační prostředky z ITI, kdy jsme vydali vlastně celkem 10 milionů a 14 milionů šlo z dotací. S odborem majetku jsme řešili v průběhu toho spoustu různých administrativních věcí, přebírání jednotlivého majetku, právní smlouvy, věci, jak se starat o ten majetek, servis a tak dále, aby jsme byli v souladu s muzeem, a to se podařilo, takže věřím tomu, že ta expozice bude dlouho sloužit a bude dělat radost našim občanům.